Tak a jdeme se přesouvat pod most, kde teda závěrost bude brutální, protože Vladěnka si vezme ještě jednu kočičku od pacoura. Takže se nějak přesuňte. Děkuji Itíku. Poberte si vaše pochutinost. Ty jdeš, ty běž tam prosím, ty běž s ním. Běž s nima. Běž s nima. Běž s nima, to bude lepší. Jo, to jsou ty monterky. Tak chlapi, nechali jste tady docela jako nějaký vajnosos. To jsou prázdní vajnosy. Takže lidi, já to ještě musím poklidit po hercích, jo, protože to je normálně hardkoros, ty vole, to je hardkoros. Chápete to? Jdeme se pod mostem, chlapi! Ty vole. Toto bylo po hercích. Takže ve finále ještě po nich musím uklízet. Ti. Kolikrát jsem to řekl? Hele, sejdeme se pod mostem, jo? Jo. Takže samozřejmě. Dala. Co? Ty máš tu minerálku, já jsem pít vydal ten. Jo, a můžeš to napít, jestli chceš. Ne. Tak, co bychom k tomu řekli, Meissner a Komorníkos. Pedro je úplně ale vyřízený. A úplně si se nadělal nějakých píčovin, ten je úplně vole vyřízený. Je o to, že IT na půl. On ani neví, která bije, ty. Tak, už ho dostal dneska záhu, obrovský. Říkáš mu základní věci a on za dvě minuty, za tři minuty. Ne, on neví, kde je, on neví, v jakým je světě. On vůbec si neuvědomuje, že na planetě Země. IT je taky poměrně zvláštně uvajnosovaný a jak jsem si původně myslel, nic, to už je jenom impossible. Všechno uvidíme, zda teda se vybere na Majsnerosa. Všechno se necháme překvapit. Všechno se necháme překvapit. Co si o tom myslíš, Komorníkos? Já si o tom myslím, že já jsem se taky dneska kapanek, jak se poví. No na to, že za chvilku do léčebny, tak jako jedeš docela tempo. To je dobré. Ty jdeš docela těžký, co máš na roč? Těžký bomby. Těžký bomby na to, že máš léčebnu za dveřma. Nic, necháme se překvapit, jak se bude léčit ti Komorník a až se prostě vyléčí, tak půjde do Martina, pak půjde do Německa, vezme si zpátky Haničku a Brona. Je to tak? Jo. Tak doufám, že to tak bude. Taky doufáme všichni. Ale musím dát léčebnu. Ano. Dokončit to tam. Ano. Zdárně. Ne jako IT, po měsíci a půl si řekne, že jsi vyléčen. No, jinak můžu říct, ta zočerení, že to bylo pro mě hardcore a trvala mě dvě hodiny. Ty mu to. Jsem rád, že se dneska hercu zbavím. Ty mu přidáváš, vole, ale on tam nebyl měsíc a půl. Ne? Kolik? Já si to vím. Necelých 10 dní. Ne, to byl víc, my jsme tam byli na návštěvě. Já si myslím, tam byl 2 týdny tam byl v tom detoxu a pak tam byli jsme na jedné návštěvě. Já si myslím, že fakt to bylo 6 týdnů. Pak já jsem byl na ty dovče a u mě psal, že už je vyléčen. To vlastně slíbil jeden ten. Jo, až se to ale vyvoní, ještě to voní. To je voňavka, to jsem dostal od Žanetky. Aha. Ta Žanetka vlastně jak jsou? Slovenka v Německu a já taky za tebou byli. A Roman? Jo, tak to je od nich. To je od nich, ale ještě mi dali kazety. A teď jich pozrám do videa, protože oni mi tam navrhují tu práci. Tu práci. Řeknu, bydlení. Tak počkej, tak co si dál bez léčebny? Bez léčebny tu práci. Jakou práci, když na léčebnu? Ne, bez léčebny. Takže bez léčebnu. Po léčebně. Po léčebně. Vynikají s ním. Takže lidi, já dám stopingo, rozloučíme se s hercema pod mostem a já pak ještě pojedu pacičkovi, jelikož si chce vzít naše krásná Vladěnka kočičku. Tak, můžeme se pojít ještě pod most, jestli tam tady nejsou nějaký pochutinost, jdeme. Jinak teda chlapáci si šli, jdeme. Ještě do Globusu pro Cíga, nevím, kdo to z nich chtěl. To znamená, že jsme se dohodli, sejdeme se tady a oni jsou někde u Globusu. Omlouvám se, nemám úplně na to, řekl bych, nervy. Je vedro a oni... Budeme ještě čekat na nějakých třeba tady ucpaný, já nevím, 15-20 minut, než... Nic, nebudeme se rozčilovat. Ti. Komorníku to pak dej, kdo byl první. Likvouš, jo? To má Likvouš. Prostě jdeme se podívat, tam jsou ještě mají být nějaký pochutiny, ty jsou nějak pro vás, takže si to nějak rozdělte. A my se pak přesuneme ještě s Meissnerosem k Pacourovi, kde si teda Vladěnka vezme kočičku. Můžu říct, že jsem chtěl zítra udělat nějaký asi streamos s hercem my. A udělám hovno, o. Veliký vole. Protože toto je, řekl bych, impossible. A nemám na to takzvané nervy. Vy. Jo. Maximálně si vezmu Meissnerosa na fotbalovou challenge a vezmu si tam asi jenom Meissnerosa. To uvidíme. Komorníkos už u mě byl, ten v gala, Meissneros ještě u mě nebyl do gala. Jako byl, ale teď nebyl. Je bingos?
Tak, kdo tady je, kdo tady je? Nikdo tady není. Tady jsou krásné, krásné kočandy nahoře. Tak, byl tady nějaký fanoušek, který vám tady něco nechal. Někde, nevím co, kde. Volal Lik Voušovi, že vám tady nechává cíga, vajnos a... Jo, takže tady máte. Toto vám tady nechal, jedno cígo. No, tak to máme zaprkně. No, ale jako zadarmo. Jak dobré. Jo, no já vím, že to je hovnu jedno cígo, ale... Ne, já jsem dobře, já podobně. Cígo vám tady jedno nechal, takže tady máte jenom jedno cígo. Tak, jestli tady ještě něco měli, tak vám to třeba někdo sebral. No. Tak a my jdeme, pojď. Ty jdeš pacourovi, ne? Jo. Ale vajnos máš, jo? Máš se do stůle. Hele, ale si. Řekni chlapákům, že když tak, ať se přesunou k pacourovi, kdyby ten fanoušek chtěl, ale prostě tohle z toho, bohužel, jo? Když se na něčem domluvíte, tak samozřejmě to tak není, což mě úplně nebaví. Aktuálně máme půl třetí, já se s váma zabývám asi vole 3,5 hodiny a chci se odpočnout, vole, kurva, dneska mám volno, jdu si zaplavat. To je prostě impossible, to si o tom myslím, majstere. Jinak, jak jsem kurva říkal, vole, že bych někoho vzal třeba na výpravu, tak bohužel jedině to by padlo na majstera, prostě to jinak nejde, vole. Já jsem si myslel komorník, ty vole, ten je úplně vyřízený a všichni herci, jak jsem myslel to Francii, že nás tam pojede 7-8, co si o tom myslíš? Já jsem po 3,5 hodinách úplně na Tantáros. Tady jde o to, že... Úplně! Víš co, když se neumí chovat, no, tak si to nezastavuje. Ne, oni už se neváží, prostě toho přístupu mají tolik, že už mají všechno u prdele a chtějí jenom tady ležet, jenom ležet, vole, a čekat, vole, co jim přinesete. Nehnout ani brvou, ani se nezvednou ti a prostě jenom takhle, pokud si přijete fanouškové, takže buďte, nebuďte, dejte jim tichtýř, ať nalejte na vajnos. Nazdar, psychopaté. Je bingos. Čau, čau. On třeba otevře oko, herec, takže mu rychle připalte, takhle mu vždycky šlukněte a foukněte mu to do plic. Jo. Hele, nic, my jedeme dál. Před o jezdu. A už nemůžu mluvit. Tady jsou nějací fanouškové, protože já jsem dělal dneska challenge s hardcore už ovčičkou, trvalo mě to třeba 30 minut a můžu říct, že jediný majsteros, který mě takzvaně nebrnkal na nervy. Nějaký jméno. Šimon a Matouš. Ty jsi Vondra. Matouš. Marek, čau. Markos. Tomášos. Já jsem Vlasta. Kde jste se tady vzali? Já jsem kam jdete? Koho chcete vidět? Ano. Tak, koho chcete vidět? Přišli jsme za majsterem, na pánu kapičky. No, majsteros. On byl teda druhý. Tý Rally Challenge byl druhý, ale vynikající. Takže tady máš ještě kapičkos. Jinak... Jsem pod naplněm stavu užovku. Ne, to je všechno voda, to jsou rekvizity, takže to je všechno voda. Jinak my ještě jdeme za pacičkou, tady kočanda si vezme koťátko, naproti ta kočanda. A za chvilku přijede Likvouš, komorník je pod mostem, Pedro, ale jo, i ty. A ty nevěděj, kde jsou, nevěděj, na kterém planetě. Tak, chcete ještě něco říct, Marzu. Pozdravit ti. Na Marzu jsou. Ano, tak můžeme zdravit ti, někoho. Chcete někdo? Tak my bychom pozdravili Opata. Yes! A Opat má zítra přijet, kdy teda na Meissnera už se dá 10, ale Austrálie je 30, uh-huh. Takže uvidíme, ale je to 26 hodin letu, co si to myslíš? Dal by to Meissner z 26 hodin letu? Tak když to dá do Dubaje, tak to by se počkej, dál. To je taky do Dubaje, ale pak tam je přestupat další 14 hodin, 6,5 je do Dubaje. Tady by měl kapičky, jak by to určitě dál. No ale nebude mít kuřivo a bude muset sedět, 14 hodin. 6,5 až 14 hodin. Dobrý, ale s kapičkama to dál. Tak, samozřejmě, že je možné, protože já to budu zaplacenou, on taky, ho tam nechat ti. Pokud jako to se dá. Nouzový let stojí jenom asi píč. Míč. Když mě nechal v Dubaji, tak když jsem se dostal. Jo, takže vlastně on tam může zůstat, jo, ale to by bylo trošku vyhozený, ale peněz, je to 30 000 stále ten kost. Tak, vy ještě někam jdete, nebo jdete s náma, nebo kam jdete? Vy jste si pěšky? No, teď pojďme asi zpátky na nádraží. Tak, nádražost. Takže za to tři? Jebej! Klasiku, ale měl bys to hodit asi v mé anglicky, celosvětově. Takže půjdeme do toho. Please, mami. Co si o tom myslíš? Jsou to jenom kováky. To nevadí. Tak už se otočíme, točíme se. Jo. Tak co tady jde o to, že... Tady, ještě se... Pokračuj! Tady jde o to, že až jim dojdou kováky, tak z nich budou padat papírovi. Oni přijeli? Jo, to jsou oni. Tak, už to máme vybráno. Já. Tak, my jsme chtěli jet, jo, protože tady přišli fanouškové, my jsme chtěli jet. My jsme úplně předpokládali, že ještě půjdete. Co? To je masakr. To je nejvíc masakr, totál. Total, to až vidíte to video, tak to bude nejvíc masakr. Ale my jsme chtěli, my jsme nevěděli, že budete ještě si jakoby globus pro cigaretky, jo. To znamená, komorník už tam je, toto je zvláštní zjev IT, který se úplně... A my teda ještě jedeme k pacičkovi pro kočičku, jestli s námi se podívat. Jo, ale obrovský díky. To se bych to nedal, vole. Telefon máme, kdyby něco, vole, tak bylo to. Chceš nějaký foto? Foto, chceš tady nějaký dáme? Dáme fotos.
Tak, vemte si všechny pochutiny, to, co máte. Řetízek si nech, to máš krásný, to ti sluší. Ježiši! Fuj, tak jsou ty vole. Dobro, škomorník na vás čeká a klasicky, raz, dva, tři. Jebe, jebe. Závěros, po 45 minutách vylez Pedros. Jak se cítíš? Chuťátko mám, já si cítím. To máš u sebe, jo? To jsme rádi, kámo, že máš koťátko, ty vole. To jsme, všichni jsme hrozně rádi. Všichni jsme hrozně rádi. Až usne, tak když tak mě dej vědět a přivezu zít. To je hrozný. Jo, ať mě prozvoní Rikouš. On má koťátko, ty vole. Jo, tak Rikouš, ať mě prozvoní, jo? Hele, koťátko, vole. Hele, už je tam na zemi to koťátko, vole. Ty vole, počkej. Rikouši, pojď sem. Pojď sem, prosím tě. Ale když to pak až pustím, tak mě třeba prozvonil, proto počítá to přijedu, že to není možný, vole. On mu spadlo, ani o tom nevěděl, ne? No, to není možný. Tak, my jedeme, jo? Jdeš spinkat? Jdeš spinkat? Nejdu. Nejdeš. Dobrý, já ho vemu, jo? Rikou si držou, ať nespadne. On tady spadlo na zem, na beton, víš to? Není úplně dobře, víš, Pedro? Jo, aby jste domluvený. Jo, jo, lídejte ho. Kurva, vole. Vidíš toho koťa, jak mu spadlo? No ale tak mám ho teď vzít, nebo co mám dělat? On se bude zase jako... Jo, já jsem domluvený s Rikoušem, že až usne, že mu to koťa musím vzít, ty vole. Co, zase mu spadlo, vole? To není možný, ty vole. Já chci mít kotě, vole. Je úplně vyřízený, vole, nevíc vůbec, na který je planetě, vole. Já chci mít kotě, vole. Není možný, vole. Ale jsem vracel pro něj, že náhodou, abys mu nevzal jeho kotě, vole. Jeho kotě. Co taky packa vymyslel za pičovým dá Pedrovi kotě, vole. Zabudej se, prosím tě, ještě, už měli praskne cévka v palici. Ne? Musí být zdravý, protože to budu určitě potřebovat, můj nějaký 50 let. Počkej, já bych docela zvouhnout. Bohužel. To je hardcore, ty vole. To bylo, dneska to bylo hardcore, obrovský hardcore. Musím si chvilku dát pauzos, takže tak si dá pauzos, ale... Jak on zahrnul, usne, Pedro. Jako s tím koťátkem, ty vole. Nic se dalo. Kladíku, my se jdeme podívat dopředu, kdo tam je a kdo tam není. Jinak si myslím, to kotě je potřeba Pedrosovi vzít, ne? Určitě ne. Jako vůbec mu tam nedával vodu, vůbec nic, stará se o kotě, ty vole. Já se podívám, jestli tady jsou ještě aktuálně další koťata. Ale, jak se tomu říká, špendlíky? Jsou už dobrý? Ještě ne. Co? Říkám, že to nevím, tak mě to nezajímá. Ty nejíš ovoce? Je tady někdo? Čus! Jdem se jen podívat, jsou tady koťátka nějaký? Ještě? Ty jsi dal Pedrovi jedno. No, jedno jsem dával Pedrovi. Proč mu dával Pedrovi? Já jich ho dával to... Mu to dal... Máme ten čašek vepředu. To nemůžeš vydat Pedrovi kotě, teď vole, ten je úplně v jiném světě, mu spadlo na beton, takže to já mu... Jinak tady už nejsou žádný koťata? Dvě, ale nemůže to najít, to je jo. A začátek videa? Nazdar, Psycho. Ty vole, on to normálně zná. Dobroš, jedeš s náma, Majsneros? Jdu. Tak on mají snad s náma a jdeme se podívat po tom kotěti. Počkej, no, jdeme na... Tak mu jednu nech, já ti tam dám to, ještě tak navíc. No, tak... Tady máš vajnost od Majsnera. Díky velká. Je to přímo od Majsnera. Tak, jebinkos, čus. Já jsem dneska jebejte. Fakt... Jebejte, já jsem unavený, takže to bude taková rychlá návštěva. Majsnerosa chválím, dal vajnost, bude oceněn. Dám mu tam ještě jednou ze své zásoby, tak. No a my se jdeme podívat pod most a nějak to takzvaně Pedrosovi nenápadně, tak to usne. No mě to je jedno, nápadně nebo nenápadně, mě to nezajímá, prostě jo. To kotě mít nebude, no tak co? Co na to můžu říct? Dáme stoping. Proč? No, aby jsme tak pak to kotě si vzali. Nic, to se dozvíte. Máme tady závěros videosáku, mám i 15% baterky, takže mi to všechno krásně píde. A tento závěros bude patřit ti. Záchranně koťátka. Doufám, že teda ještě bude v pohodě, protože je to asi 10 minut, co ho ještě měl Pedro ve svých pařátech.
Naposled mi tam spadlo na silnici a to je prostě trošku hardcore, nepochopil jsem úplně jak pacička, proč mu vůbec dal, jo, vůbec jsem to nepochopil. Tak počkej, jestli ještě nespí. Tak, my jen ještě s vámi jenom pohovořit na vteřinu, všichni spíte? Ne. Ne? Tak, máme tady zájemkyni o toto koťátko, co si o tom myslíte? Koťátko je moje. Dobroš. Tak, my teda jdeme, koťátko je Pedrose, ještě jednou čus. Nařáchli, trapezos. No. Natáčel si dneska, no. Prý údajně Pedro dostal tyhle ty dvě dvoulitrovky. A my se mu tady snažíme vysvětlit. Ne, jednu, byl poslední, kámo. Jednu si dostal, byl jsi poslední, jo? Tak jenom jsi to věděl. Takže momentálně stopping. Takže děkujeme za koťátko. Pedro je hodný, že nám ho nakonec dal. Dobrovolně, Majsner. Co si to myslíš, že svědek, bylo to dobrovolné? Tak a toto koťátko je zachráněno. Já z toho mám obrovitánskou megalodní radost. A za chvilku vidíte samozřejmě majitelkos. Máme tady záviros, zachráněné koťátko. Co si o tom myslíš? No, budeme určitě líp u nás, si myslím, než pod mostem. Pedro samozřejmě teď ho zajímalo, kde má Vajnos. Já si myslím, že má dva Vajnosy. Koťátko tam bylo u ITho, ale dal nám ho takzvaně. Dobrovolně? Jasně. Dobrovolně. Jak tady mám ještě v ruce, a to jsi neměla, to jsi neměla. Na jednu nejmenovanou zem, kam se teda podívám už na 100%. Jinak máme jména, pokud to bude chlapeček a pokud bude holčička. Tak to bude Alešek, pokud je. To bude holčička, tak to bude Andželka. Fakt? Určitě. Tak to je vynikající a obrovský mega mega. Díky. A to raz, dva, tři, klasicky. Jebej. To milio tej bonus je tady samozřejmě nějaký baťoch. Nějaký baťoch. Kdo tady seděl naposled komorních, ty vole? To je neuvěřitelné. Normálně. Majster, co si to myslíš? No, tak. To už je normálně impo... Já si myslím, že to bude asi baťoch 7. Co? To je nějaká limonáda, ty vole, nevím. Takže já se tam ještě musím vrátit. Jen tam ještě hodit baťoch. Takže Majsneros, seš plně zásoben, máš jo? Já jo. Vidíte to, Majsneros je skromný, nenáročný. Máš dost Vajnosu? Mám. Všechno. Jo? Tak to chceš ještě vykompenzovat tamten, nebo? Co? Jak dal Packovi? Nechci. Jo? Nechci, tak mě to stačí. Stačí, jo. Děkuji, Majsneros. Ty vole. Pochvala, je bingo, tady už ti vrátit teda ten baťok tím tam hodit, ty vole, protože to je hrozný. Tak čus a pak se těš, jestli zítra každopádně v pondělí stopro, jo? Je bingo, je bingo, je bingo. Takže já tam ještě musím nemaj hodit tohle, tento baťohos a už se dneska jdu co lidi prostě vykoupat. Je to všechno hardcore, brutální, koťátko normálně. Nebudu se k tomu absolutně vole vyjadřovat, protože chci být klidný, nechci se nervovat. Kolikrát jsem to řekl? Fakt to je prostě... Takže mi před chvilkou volal kdo? Lik Bouš, to znamená, že teoreticky prakticky si myslím, že tento baťohus bude jeho. Což je na 99,9% jisté. Co Lik Bouši? Vykouši! Co pak? Ne, baťoch. Či to je baťoch? To je Petra. Na co potřebuješ Majsnera? Co? Majsnera, na co potřebuješ? Telefon už jsi nechal, ten Luky nechal to přines pro mě a pro Majsnera, každému dvě vína a na pokud si granty, takže bych mu to chtěl dát. On už je teda po svůj most, takže jak chceš. Jo, jsi tady schován, jo? No, jo, znáš, my se známe. Dobro, tak on Majsner má, takže v klidu. Ale díky, jo? On už je pod mostem, má to dost, v pohodě. Pozdravujte Petra, že děkujeme za koťátko, jo? Vůbec mu nic neříkejte, takhle víš co? Nic mu neříkej, řekni mu, že mu asi uteklo, jo? Bude se mít dobrých rukou u ty vladěnky, jo? U ty malinky. Ne, u ty kočandy, normálně, krásný. No, jako u jo, normálně, tak. Řekněte mu, že mu asi uteklo, jo? Tak, černováska, že mu uteklo asi, jo? Je bingos. Je bingos, čus. Tak, viděli jste to, Majsneros tam měl dalšího, teda chlapák, který si půjčil od stovečku od Hříbkose, pak teda mu vrátil. Mají tam všechno, mají tam prostě všeho a Majsneros má taky všechno, takže to prostě už si myslím dneska, si myslím. Uf, už ani můžu mluvit, to prostě bylo všechno hardcore. A chlapáci tady prostě jenom se válej, nechtějí dělat nic, impossible. Já se normálně těším do té Austrálie, kdy oni takzvaně
No nevím, jestli vyhladový, protože fanouškové za nima chodí ve dne v noci, i v noci, takže nevyhladový. Nic lidi, já už jsem rád, že to mám dneska z krku, přiznám se oficiálně. A jdu si teďkon zaplavat, potom si udělám lidi dobré, nedobří, dobří, mě teď jedno už, vole. Jdu si dám si prostě špagety, udělám si špagety, vole, se sírem, protože už si potřebuji doplnit sacharidy trošičku. Potom následně si odpočnu, budu si hrát s ženou a tak dále. Potom si půjdu prostě ještě zaběhat. Dneska je sobota, nejdu do práce. A impossible. Jinak ještě jednou, doufám, že jste pochopili, že Pedro vůbec neví, že je nějaký svět, Česká republika nebo Československo. A teď tam chrápal. Tento člověk chtěl mít u sebe koťátko. Malinké koťátko, které mělo ještě očičko dokonce jedno úplně zalepený. Nedal mu nejenom, že napít, vole, vůbec nic. A bylo to impossible hardcore, ale musíme říct, všechno špatné, k ničemu dobré. To všechno, jak dneska se stropilo, jo. To jsou ještě ty fanouškové. Kam jdete ještě, chlapi? Kam jdete? Jdete na druhou stranu. Jo, tak musíte jít přes to zdymadlo. Takže chlapi se samozřejmě spletli, je bingos. Jinak už tam nechoďte pod most, jsou tam všichni v kávočku. Jo, je bingos, čus. Rovně za nosem. Všechno špatné k něčemu dobré, protože na základě toho, že přijela ta kočanda, že jsem vzal i Pedra, měla kočanda, teď tam byla kočička, fanoušek. Všechno se ve finále sešlo tak, jak mělo, a když to shrnu, tak kotě zachráněné. A to dnes je absolutně nejvíc a nic jiného mě dnes už vůbec nezajímá. Absolutně. Ještě jednou pusinku, krásné vladěnce a obrovitánský mega díky. A to mi ještě dalo love na Austrálii. A děkuji. Takže máme tady závěr videosáku. Krásná slečna mě chtěla takzvaně vyfotit. Kolikrát jsem to řekl? Chcete někoho pozdravit do videosáku? Máte jedinečnou možnost? Nechcete? Tak já jsem teda teď natáčel s herci. Neznáte mě oficiální jdeme České republiky? Ne. Ještě mě neznáte? Tak to já se za chvilku představím. Nicméně já jdu plavat. Kolikrát jsem to řekl? Jsem dneska velice unaven z herců. Natáčel jsem s herci takzvanou Challengers Škoda. A teď, kdo ji chce vidět, podívejte se nyní, kde vlastně vyjde další speciální videosák Challengers Only, moje krásná úžovčička. Zkusím tam takzvaně udělat ti. To je trapný, ale už docela, že jo? Jednou to bylo, ale já teda neumím samozřejmě jakoby vložit, kde ten chlapák natáčel zvenku a já natáčel zevnitř, že bych to vložil jakoby do čtverečku. Bohužel má posledních 5% baterky, to znamená, že mi to nedám, uvidíte to nebo to, já to pospuju a samozřejmě co, raz, dva, tři, klasický je bingos a Austrálie, jinak aktuálně mám 40 300 po příspěvku vláděnky. A úplný bonus na závěr. Vcházím do vozidla a vidím toto. Mafia car. A samozřejmě toto. Czech Republic. Na Češ si říkám, kde je ta obálkos z 200? Hledám, nemůžu najít ti. Tudíž mě napadlo se takzvaně vrátit ti na místo činu, kde byla takzvaná Challengers. A sledujte dobře. Obálkos tady normálně leží 2 hodinky. Nikdo si ji takzvaně nevzal. A ani 200 obálkos. Takže co? Závěros? V země jsou lidé poctiví, anebo spíš tady nikdo nebyl. Nicméně máme, kolik kámo, kompletos? 40 500. A teď uvidíte tu Challengers, která proběhla zde. A 100 milion tý závěros, ale toto stojí. Lidi, sledujte za to. Přijdu domů a otevřu schránku, kde vidím stovečku a dopisák od Lukáš Schubert na Austrálii.
Obrovský mega, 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 mega díky. Aktuálně tam mám teda, musím si to připsat, 40 600. Tak ještě k té oslavě, asi jste pochopili, proč oslava nemůže být u mě 18.10., ale bude 19. 18. pátek, 19. je sobota a mají se rozmá 18. narostky. 19.10. pod mostem, protože herci, pokud by tady byli, tak by to tady... tento dům by lehl popelem a byl by to masakr, masakr, absolutní masakr, což by nešlo. Nešlo a již jsem pochopil, že by nešly ani žádný výpravosy. Prostě víc než s dvouma herci, jo. Pacička s Meissnerosem, to bylo takový úplně, ale třeba, kdyby tam byl ještě E.T., Likvouš, Pedro, nebo toto složení v pěti, do toho třeba ještě naše pravdomluvá Eddie, tak... Majo, co si o tom myslíš úplně na závěr a pak už opravdu uvidíte tu challenge. Takže všem mega díky. A já jdu spojovat a challenge. Majušku, jdeš se mnou. Dnes bude 100 milionů závěrosů, jelikož si jdu zaběhat ti. Nebo chtěl jsem si ji zaběhat ti. Vlastně půjdu si zaběhat ti, ale volal mě Likvouš, že tam je nějaká faninka z Německa, nebo ze Slovenska, Slovenka, ale z Německa a ráda by někoho pozdravila do videosáku. To znamená, že vezmu tuto káros, tady nebudu přehazovat stojánkos, jsou aktuálně bárka, nebo tam dojdou, doufám, než dojedu. Znamená, někoho pozdraví do videosáku, hledala ten podmost nevím jak dlouho, jezdila taxíkem křížem, krážem po Pardubicích, takže prostě pro ní. Já si pak půjdu zaběhat a když budu v Pardubicích, tak ještě jednou zaplavat. Jinak s koťátkem, prý to už Pedro pochopil, nicméně to vypadá s jejími očičkami, což mě psala Vaťka a posílala i videosák. Nebudeme malovat čerta na zeď. Doufám, že není slepé. A je to tady na záchvál, překrásná kočandost Viktorie alias Vita. Jak je to možné? Jedeme. Došla Vítěnoč chlapou z té hroznej nudy a vědí pod mostom. Už jsem to nemohla vydržet. Taková kočandost? Já chci být také herec. Jak je to možné? Nemáme místo. Co? Nemáme místo. Jinak koťátko... Já chtěla, aby mě vzali a auto a prý nemají místo, takže jedeme pěšky. Jo, oni mají tam Rolls Royce. Jinak koťátko vypadá, že nemá očička. Všim si z toho? Já už jsem to slyšel. Mě to volovalo. A co myslíš, že nemá, mají vypíšený nebo je vada, že nemá vůbec očička? Je tam něco, vole, blbý. Nemá vůbec očička. Takže teď se to bude řešit, až budu mít informace, zde tady mě tak jako... To máš ti těžký jako herci, jako takže já jsem se to teda vzal, co jsi pochopil. Jo. To by nešlo. A ještě říkám, jestli má očička, tak to je prostě úplně v prdeli. Já nemám žádný úplně stěnek, prdeli, právě, kámo. Já teda zrobím to taky kompas, jako by hlavně stejný. Takže jsi to věděl, že tam něco je. To je úplně na prd. Jaký máš dlouho, nebo jsi měl dlouho? Dva dny. A ono se orientuje, on se orientuje podle jakoby zvuku, podle se orientuje. A podle tak, jinak papala, bumbala, všechno, ale já jsem říkal, že si vezmu, ona už nechce Vladěnka dát. Tak, ale prosím tě. Ještě jednou na závěr nám, já teda uvidím, jestli třeba mě Vladěnka něco natočí. Já jsem mluvila, že toto je očičkama. Moje prvá role, že herci by vám mohli role. Trochu jakoby zaučit, protože na toto nejsem zvyknutá. Já takový to ten, tak já myslela spíš, že budu kompers. Jo, tak teď můžeš celá zatančit na závěr trošičku. Na závěr, když jsme se teď něm potkali. No, na závěr video. Tak spíš na začátek, ne? Na závěr videosáku zatančíš a pak teda bude, uvidíme, jestli mě natočí ještě Vladěnka. Na závěr možná, ale teď je jenom začátek, ne? Já myslím, že herci to umí lep, já nemám prostě scénář, já jsem... Chlapi, ukažte, jak se tančí někdo. Tak, a pojď, a jdeme, a přidáme se. Ale koberník dneska nechce. Potlesk, potlesk a... Naše Viktorika bude nám tančit. A potlesk trošku, jdeme. Dáme, počkej, uděláme kruh.
Dáme kruh, do kruhu jí, vemte jí do kruhu a budeme tleskat a budeme tančit. Dobře. Tak, no tak jedeme, to je ve scénáři. Já jsem si tohle přijala, jako aby to byla realita, teď si aby to bylo. Ty jsi to chtěla, to je speciálně por. Jú! No, já jsem si oběhat, ti. Jo, a proč jsi mě neozvala třeba? No proč, a proč? Ty jsi to chtěla sama takzvaně být říct, Jo, pozdraví je hezky, jako v pohodě, no. Dobrož, takže vy se máte neuvěřitelně. To zaujímavé, já jsem chtěla vidět, jestli je to fakt reálné. No a co to jsme ty herce, jako, a my, já jsem no, taky... No jedeme na polívku, já jsem taky trošku na pivčo. Já jsem taky trošku herec. Jo, já taky. Já chodím na Madam. Tam už jsi ale tam. Dobrož, takže uvidíme, jestli mě Vladěnka ještě něco natočí. Závěr ohledně toho koťátka, budeme to řešit a to je velice smutné. Tak, na závěr teda ještě pozdáli herci Sviky. Tak počkej, co bychom řekli? Já Džigolík úplně na závěr. Co si myslíš o více od jedničky do desítky? Ty jsi takzvaně, řekl bych, profík. Bez dotyků. Jednička, to je nejvíc? No. No počkej, vždy. Jednička z deseti, jo? A ty budeš spát dneska pod mostem teda, jo? Ne. Já si říkám, jo. Ne, na mostě. Na mostě. Takže co, raz, dva, tři, už poslední závěros. Raz, dva, tři. Jebe! Už ani nebudu říkat, kolikátí to je závěros. Jdu si dát plavandos, pak si ještě zaběhám. Nicméně, Laďka má nějaký videosák, který mě pošle ohledně koťátka a vypadá to, že jedno očičko vůbec nemá, nebo ta jamka nebo ten důlek je prázdný a na druhé zřejmě nevidí. Samozřejmě budeme chytřejší až po veterině. Žádu pavandos a pokud to nebude už 100 další miliontý závěrost, tak další rosák. Teď bude vlastně malé koťátko a pak už čelinčos. Neboj se, ukáž, ukáž, pojď sem, čičí, pojď sem. Thank you.